Já jsem vás neviděl. Ale jsem neviděl, já jsem byl na hlavní. Já vím, ale nevím, že všiml jsem si vás, když jsem byl, jsem si vás všiml. Já to budu, nebudu vám teda odhorku. To pod vlivem. Víte, tady nikam nechoďte. Ukažte, otevřete to. Čtyři děti, jo? To dítě je na zemi, jo? Povinnost autosedaček, taky vám nic neříká zřejmě.